A Geraldar. Ty krávo, to jsou kopce. To jsou kopčíky. To je nějaký Slovensko. To je skoro chcípnout motor z kopečka. Čumte na to. Posraný kopec, proč tam neudělají tunel? Víte, kolik to bylo benzínu vyjet na ten kopec? Všichni tady mají Z-ko na značkách, jako, že jsou začátečníci. No, až přes těch malý jak svině. Fakt? Jo. Jak jsi to poznal? Normálně to bývá zhruba ve středové poloze, ty to máš dost na kraj. Odborník na pionýry se řizuje Trabanta. No. Můžeš to projet? Projet? No. Ty to projet, já tomu nerozumím. Ty vole, máš Volvo a jedeš v obci 50. Víš, co na takovéhle lidi působí? No. Když se na ně nalepíš a vyhodíš blinker, tak z principu jedou. Zvětším jak přes tích. Dobrý. Ne, ne, ladíme. Ladíme předstih. To je málo, Joši, vidět. To bylo éra, já jsem byl mladý. Já jsem měl Warburka, já jsem starý Warburkář. Já jsem měl 4 Warburky. Já jsem měl 2 Warburky. Já jsem měl Warburky 4 Trabantu, 6 a 5 Škurovek. Favoritý to už. Já s favoritem jsem spokojený. Já taky, já ho mám. Nejlepší Škodovka. Formán už nebyl tak dobrý, já jsem ho měl. Byl. Já mám favorita a jenom liju benzín. A není molej. Máte dobré oši, to vypadá pěkně ještě. No. Tak jo, to se mějte. No. Naschle. To do mě jak z praku. To bylo lepší. Ty
jedeš na to. Když to nezvodí, ale ještě raz do toho drc. Jo. Ne, bude mít testovací kopec v protisměru. Jo, ještě raz do toho drc, no. Ale... Však kurňa, asi elektrikář. Vyrob si stroboskop. Mám stroboskop, a já ho použiju na Trabanta. No daj, jde to se říct, dělej stroboskopa. No jo, ale musím si udělat nějaký měrky, ne? Favorita se říct u stroboskopa. Dalibor Haluska by ti poradil, on to nějak dělal. Ty brďo. Co? No co to si doží hlavy, s rolým zadkem, fuj. Kam vede tato cesta? Tam je jedna vesnice. Aha. Maršov. To je u nás taky. A ona je zaniklá. Aha. Ze 66. roce tady byl obrovský zesuv půdy. Aha. A třetino dětiny to zavalilo. Ty krása. Jsme to baráky. Bylo hrozně moc. No nějaká. No dost pršelo a urval se prostě celý svah, půlka kopce. A normálně se to zhrnulo na ty domy. No tak zbyli lidi, co tady byli, tak se odstěhovali a zůstalo tam jenom pár baráků. Jestli chceš, tak se můžeme zajít podívat. Ale to je daleko? Tady asi ještě 2 kiláky. To tu se můžeme zajít podívat, potestovat mu předstih. S tím předstihem, když si ho nastavíš podle tabulky, jak je předepsaný, no. Tak to taky není úplně. Ty dnešní paliva jsou trošičku jiné. Mhm. A spíš se mi osvědčilo ho udělat o malinko menší, ten přesně. Aha. Ale fakt jenom oku, třeba 2 desetiny. No, není to tak tupé, jak to bylo, ale že by to bylo nějak světoborně se říct nedá. Jedeme 60, když tady se světlo takhle, tak tady jedeme 100. No jasně. To je pravda teda, že nemám tak rychlost potřebovat ty. A jezdím za 6-7. No já jezdím za 6,6 litrů jsem měl spotřebu, ale já tomu stojím furt jako na půl plynu, no, když, co když, to nejedu. A když jsem tomu šlapal, tak protože ne, 7,5-8 litrů. Ty jsi určitě mazal listová pera, že jo? No přední je namazaný. No, já přední nemažu, tam se hodí, když je tvrdé. Jo, no. Pamatuj, tvrdé péro je vždycky lepší jak měkké. A vždycky, když měl po ruce špinavý ruce, že jo, odmazání čepů, tak se otřel o listový péro. Vidíš, tam jsou třeba i praspliny na tom linu. Jo. To vidíš, že tam, tady to celé údolí prostě padlo. Uh-huh. 66. nebo možná 7. to jsou úplně jistý výsud. Vím, že tady po pravé straně byly taky nějaké zavalené domy. Mhm. Tam myslím, jsou nějaké ruiny. No a v Brodě potom vznikla čtvrť, takzvaný Nový Maršov. Mhm. Kde si vlastně ti pozůstají z těch domů, jo? Jo, ty jo. A mají tady tamto nějaký... Tak si tam postavili nové, no. Ale má tam udělanou novou elektriku, to je jaký dobrý. Tam má novou přípojnici. Aha. Ale jak říkám, oni, je to blízko Brodu. Uh-huh. Tím, že se to zavalilo v těch 60. letech, tak tady zůstala ta historická zástavba. Uh-huh. Tady nejsou postavené nějaké šumperáky a veliké stavby, takže má to tady ten starobylý ráz. To se hodí, nemá připojka na... Ale jako má mě tam zadělaná, ale jako jestli to někdo regulárně obývá, to nevím. No tak to určitě nikdo neobývá, ale vidíš, že ten barák je spoustu spadný. Ale... No právě, ale proč nám udělali novou HDSku? Nevím, asi plánovat nějakou spravit. Tak by se dalo natočit nějaký video. No nějaký horor, že jo. Pach, no, kozy, tam je napsáno. I was here. Tady jsou základy z nějakého baráku. Aha. A to aj najdeš, já jsem o tom, že si
hledal na internetu, našel mi to nějaký starý článek. Mm-hmm. Jako vzpomenutí na starý maršál. Mm-hmm. Musím konstatovat, že to jde naprosto skvěle. No, líp než předtím. Jo, jedu. Půl plynu. Krásně se to rozjelo na stovku. No, 95. A mám furt půl plynu, já můžu zkusit dát plnej, ale akceleruje, jako jo, já jsem šťastný. Ale tamhle benzina, ta bude mít free wifi, takže tam si načtu vejs. Poladil jsem si vejza, ten nás tam dovede. Zlatá benzina, děkuju, mohu doporučit. Tankuju tam samozřejmě, ale ne do Trabanta. Do Trabanta tankuju jinde. Ale do Forda tankuju na benzíně. A nebo třeba do Superba. Jako já chápu, že Maďaři jsou prostě pitomci, ale on mě regulérně zdržuje. Já nemůžu jet, kolik potřebuju, já potřebuji jet víc, já chci jet takhle stát na plynu. Když toho nebudu předjíždět, to nepředjedu. Prostě ty vole čobol blbej, pitomej maďarskej. A združuje mě s Fábí, já chápu, že má HTPčko, ale furt má o jeden válec víc jak já, tak do prdela si s tím pohne s tou popelnicí. Tak dáme půl plynu, no, není potřeba ani plnej plyn, hele já ho zase dojíždím jako, on jel stovkou, ale asi tak 30 vteřin, má značku PE, pitomec extrém, hlavně, že tam má nálepku Fox, vole, to ti nepřidá ani, to je MPčko, tak jeď vole, to má dvojnásobný výkon jak Yard. Prosím vás, pan vodič, premáváte své vozidlo extrémně pomale. Nebo jak to říká? Jdem rychle. Jo, tady je 80. Co to je rozvášně, jo? Nebych mohl měřit někde nějak. Jo, na Svitavy, jo, tam trefím.